Dobrý den, jmenuji se Tomáš Juha, jsem doktor, oftalmolog, chirurg, hlavní chirurg Klinik Optum a rád bych vám představil tady to kolem mě. To není kosmodrom, to je oftalmologický operační sál laserové kliniky. Máme tady 3 krásné špičkové lasery. Začnu tady, tohle je takzvaný excimerový laser EX500, s kterým děláme povrchové operace, takzvané PRKčka. A taky některé typy femtolasikových operací. Tady máme pak za mnou 2 femtosekundové lasery. Tohle je Visumax 500 od firmy Carl Zeiss, tohle je laser, který přinesl na trh Relax Smile operací, nejnovější miniinvazivní technologii, špičková záležitost. A za mnou, a to je důvod, proč děláme tohle video, je nejnovější model Visumaxu 800. To je takový jako robot, který nám dělá takzvaný Relax Smile Pro. Profesionální verze, upgrade Relax Smileu. Zkrátilo se to časové okénko, kdy pacient se musí soustředěně dívat z 30 sekund na 8. Jo? Špičková technologie umožňuje nám to udělat jakoukoliv operaci laserovou, kterou trh refrakční chirurgie zná. A samozřejmě zlatým standardem je pro nás tady to Relax Smile Pro, kterým jsme udělali včera prvních 10 pacientů a musím říci, že všichni dneska četli 100%, takže špičková záležitost, moc se těšíme a doufám, že budete taky našimi spokojenými zákazníky.